V této chvíli nás čeká další takové vložené exhibiční utkání, který ale myslím nebude takové hlazení, jako byla ta telefonní budka. Myslím si, že uvidíme něco opravdu ostrýho. A já tady mám opět pana rozhodčího, který řekne něco k pravidlům tohoto zápasu, který bude 2-2. Tak ještě jednou dobrý večer, takže tohle bude asi ve velkém kontrastu k tomu prvnímu zápasu v uvozovkách. A bude to podle pravidel sice MMA, potažmo UFC, akorát s tím rozdílem, že to budou 2-2. A jak asi tušíte, pokud jeden prohraje, tak potom jdou 2-1 a pak se uvidí, jestli vyhraje jeden, nebo vyhrajou ty dva. Každopádně je to rozdělený modrý roh, červený roh a sám jsem na to zvědavý, ale myslím si, že to bude asi opravdu největším kontrastem možná i dnešního večera. Takže jdeme na to. Takže nás čeká v malých rukavicích duel 2-2. Já jsem se tam ještě zeptal, co když se to ty dvě kola, je to tak správně, dvě pětiminutová kola, jedno pětiminutové kolo, ano, a jak to bude pokračovat, když tak dál, když nikdo nespadne, to mě fascinuje, ta informace, je takzvaný nekonečný extra round. Nekonečný extra round v duelu 2-2 musí být ostrej. Takže já poprosím první dvojici do modrého rohu. A tím je Lukáš Trňan a Jakub Hošek. Lukáš Trňan, 24 let, 175 cm, fitness Storm Karlovy Vary. A čeká ho dnes profesionální první utkání v kleci. Jeho parťákem v tomto duelu bude známé to příjmení na bojové scéně. 28 let, 177 cm. Pod trenéry Davidem Hoškem a Danielem Urbanem. V amatérech jeden zápas, jedno vítězství. Začínal s boxem. Roh červený a do dvojice Jakub Hošek! My love has got no power, he's got his strong beliefs. My love has got no fame, he's got his strong beliefs. My love has got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more. Freedom and love, what he's looking for. One more and more, people just want more and more. Freedom and love,
A máme tady druhého z této dvojice, Jakuboše! Do rohu červeného, to znamená soupeřem, bude 24-letý první borec z této dvojice, slovenský zápasník, 186 cm, zástupce Wolf Pride Gymu MMA Žilina pod trenéry Tomášem Bolem a Regecem Denisem. V amatérech v MMA skóre 52 zápasů, jedna remíza a jedna porážka. Titulový zápas s Maximiliánem Lesňakovem. A další sporty, fackovaná, 14 vítězství, jedna remíza, jedna prohra. Mezi jeho úspěchy patří, že se zúčastnil soutěží ve fackování v zahraničí. Soutěžil v profesionálních organizacích Punchdown a Slap Fighting Championship v Polsku a USA. Roh červený, Nikolas Predator King Kong, beat my fucking chest. I don't feel the pressure, show the world the best. I endure the pain, let the gorillas out. Ignore the chains, now all my niggas out. Thou have forsaken me, finally back making heat. Cooking like a bakery, now there ain't no breaking me. Down where my ancestors wish that they could see me now. I'm the best, no question, ain't no testing me. Nikolas Predator Dalším do této dvojice, do rohu červeného, bude 19-letý zápasník, 181 cm, vysoký, zástupce Max Viral Gymu MMA a s MMA začínal v 16 letech. Roh červený, Michal Frolík. Italia è mia fratella, figlio di puttana. Tiki taka sotto con le popolari. Noi siamo Frene Pablo e Tony Montana. Ma sentire parlare di Baby e Saki, guarda la mia faccia, figlio di puttana. Non sono come questi rapper italiani. Avevo solo fame, ora ho la fama. La fama non mi sfama, i bimbi soldati. La bomba bianca, palline in bocca, soldi in tasca, Zatla, direttamente Casa Blanca, Ganga, Aleko fanno sangue. Posledního čtvrtého účastníka tohoto zápasu budeme mít za chvíli v kleci a můžeme se tedy těšit na, věřím tomu, že dechberoucí zápas 2 versus 2. V případě, že nebude zápas ukončen v prvním kole, uvidíme takzvaný nekonečný extra round, což slibuje opravdovou šílenost a věřím tomu, že stejně jako hlavní rozhodčí Pavel Stepko řekl. Do této čtveřice Michal Frulík! Uvidíme, věřím tomu, že jak hlavní rozhodčí Pavel Stepko řekl. Pavel Stepko a Pepa Blažek, takže v této chvíli jsou obě dvojice v ringu, rozhodčí připraveni. Jak jsem říkal, tento duel je 1x5 minut a následovat může také extra round. Tak uvidíme obrovský kontrast s tím prvním zápasem a nutno dodat, že v kleci máme borce, kteří sportovně už toho dokázali hodně. Jakub Hošek, který pochází z velice známé na bojové scéně rodiny a je bratrem Davida Hoška, začíná s boxem. A na svém kontě už má také výhru v MMA. Na druhé straně Todd se zúčastnil například fackované ve světě, což slibuje, že je obrovský tvrdák. Frolík začal v klinči s Hoškem.
Ten se dobře ohlídl zase. A tam na druhé straně vidíme tvrdou výměnu. Mám pocit, že se tam podlomily nohy. Určitě bychom tady teďka měli být dva, abychom tohleto zvládali komentovat. Každopádně vidíme dva klínče. A Todd je na zemi. Trňan teďka dobře brání takedown, má tam gilotinu. A ta je i na druhé straně, máme odklepáno. Hošek uškrtil Frolíka. A rázem máme 2-1, Todd k zemi. A vidíme tvrdé ground and pound. A škrcení. A konec i na druhé straně. Obrovská radost v modrém rohu. A dá se říct, že tento zápas ovládl především Jakub Hošek, který dokázal na to, že je boxer, skvěle uškrtí Frolíka. Což rozhodně ukazuje jeho všestrannost. Na druhou stranu Trňan měl proti sobě velice nepříjemného Tota, se kterým svedli velice vyrovnaný souboj a to, ať na to se musíme podívat, rozhodně nezaujatě. Viděli jsme tam hodně v wrestlingu a klínče a poté samozřejmě, jak přiběhl Jakub Hošek do v tu chvíli už zápasu 2-1, tak to pro Tota bylo velice těžké. Avšak borci v modrém rohu předvedli skvělý výkon. A to se ovšem dá říct samozřejmě také o rohu červeném. Viděli jsme na začátku skvělou výměnu mezi Totem a Trňanem. Takže počkám na pana rozhodčího, až mi dá signál, zdali můžu. A v tomto exhibičním vloženém zápase vítězí dvojice borců z rohu modrého. Lukáš Trňan a Jakub Hošek! Vyvrtáme každou díru!